Měl jsem nedávno možnost sledovat z přítomnosti 16-letých mládežníků starý český film z 60. let. Byla to Zemanova Cesta do pravěku. Když to skončilo, tak jedna z těch dívek vydechla a prohlásila větičku. Tak tohle bylo super. Vůbec jsem nečekal, že to ty holky tak chytne. Spíše jsem si myslel, že se tomu budou posmívat. Ten film je totiž po technické stránce dost primitivní. Kdo třeba viděl Spielbergu v Jurský park, může se těm průhledným a těžkopádným trikům jen usmát. Ale ku podivu těm mým mladým sledovatelům toho filmu to příliš nevadilo. Nevadilo jim to, i když hrdinové nepoužívali dnešní mládežnický slovník, byli oblečeni v nemoderních šatech a také jinak byli dost staromódní. Děvčata, ten příběh, když jsme si potom o tom povídali, zaujal něčím jiným. Zaujal je oslavou hodnot, které jsou vlastně nadčasové, a tak podvědomně po nich touží každá generace. Láska, přátelství, vzájemná úcta mezi lidmi. Přemýšlejte, jak často používáme slovo staromódní. A zvláště ta mladá generace nám to dává, jak se říká, vyžrat. Protože všechno, co říkáme my, nebo co děláme, nebo jak žijeme, jim připadá staromódní. A co to znamená staromódní? Vyprávěla mi jedna maminka, která má dvě dcery, 16 a 12 let. Jednou vyslechla jejich rozhovor. Oni totiž řešili problém, co si vzít na sebe do divadla. Ta mladší si nedělala moc velké starosti, ale starší ne a ne se rozhodnout. Mladší sestra jí chtěla pomoci a navrhla nějaké šaty z loňska nebo možná z předloňska. Ale to jste měli slyšet tu legraci. No dovol, co pak mohu jít někam v takové antice? No prosím, 2 roky staré hadříky, až jsou k nepoužití. A 35 let starý film je super. Rozumí tomu někdo? Ale ano, já to docela dobře chápu. Pravda je totiž taková, že všechny módní výstřelky, zvuková technika, lidské myšlenky, plány či ideály zastarávají skutečně rychle. A to, co bylo loni šlágrem, je už dnes beznadějně pasé. Ale duchovní hodnoty, které nám daroval Bůh a které Duch Svatý nechal zapsat v Bibli, nestrácejí nic na své ceně a přitažlivosti, vzdor tomu, že jejich stáří se počítá na tisíce let. Kterákoliv myšlenka či pravda obsažena v písmu je cennější než celý regál lidských úvah, filozofických spisů, prostě protože nepodléhá zubu času, platí až na věky. Važme si tedy Božího slova, dejme se jim vést, vždyť tato životní norma byla moderní už před mnoha tisíci lety, je moderní stále.